Moje ovce slyší můj hlas. Já je znám, jdou za mnou. A já jim dávám věčný život. Nezahynou na věky a nikdo je z mé ruky nevyrve. Jistě už jste to také slyšeli a zaznamenali. Počty nemocných stále stoupají a tak místo rozvolnění, ve které jsme doufali, teď po roce opět přichází naopak další utužení a zpřísnění těch protipandemických opatření. Leč chci vám přinést něco jiného. A jak věřím, lepšího než je kritika a stížnosti na vládu, totiž naději. Ne zlou, ale dobrou zprávu. Nebojte se. Ať už se to vyvine jakkoliv, máme dobrého pastýře. Toho, kterého se můžeme přidržet. A u něj v jeho ruce, jdeme-li za ním, tam se nemusíme ničeho bát. On nás přece nestratí, ale ochrání nás. U něj je život navzdory všem hrozbám. A jaký je to, panečku, život? Skvělý, dobrý, věčný. Život, o který nás už nic a nikdo nikdy nepřipraví. Vítám vás tedy na naší další online bohoslužbě a moc vám přeji, abyste i vy mohli zakusit tu radost a naději. Vyhlížím spolu s vámi také tu dobu, kdy se opět budeme moci všichni vidět tváří v tvář. Hoden si slávy
Žádné uvolnění se zatím pořád nekoná. A tak nám nezbývá, než zůstat u našich online bohoslužeb, které jsou pravidelně k dispozici na našem sborovém webu. Vedle nich vám stále nabízíme i online kontakt pomocí služby Google Meet v neděli v 10 hodin a také ve středu v 19 hodin. Je to dobrá a celkem snadná příležitost se uvidět, společně se sdílet a také se i modlit. Odkaz ke spojení najdete na našem webu. Pořád ještě nestrácíme naději, že v neděli 2. května budeme moci mít výroční členské shromáždění. Prosím tedy pracovníky sboru o zprávu do chystané brožury. Zašlete ji na mou adresu nejpozději do konce března. Těšíme se a radujeme z toho, že nikdo z nás pořád není touto infekcí vážně postižen. Ahoj všichni, všechny vás zdravíme z Račic a chtěla jsem vám něco říct, ale úplně jsem to všechno zapomněla teďka. Každopádně, když se vám bude zdát, že mluvím nesouvisle, tak si doplňte každou větu ještě o 10 dalších vět a bude to dobrý. A já jsem vám jenom chtěla říct, abyste nebyli, že nejste sami, že každý den je s námi Bůh v každé činnosti, už jenom to, že ráno vstanem, tak to je boží dar a je s náma Bůh a jdeme autem a jdeme domů v pořádku. A můžeme si číst knížky, koukat se na televizi, můžeme být i na internetu. A hrát hry a v tom všem je s námi Bůh v těch každodenních činnostech. A další skutečnost je, že ho málo vidíme. A teďka, když jsme hodně doma, tak si hodně uvědomuju, že s náma je a stará se o všechny ty maličkosti, které my bereme jako běžnou věc. A to je úplně krásný a patří mu za to hrozně velký dík. A abych vás nezdržovala, tak se mějte krásně a jsem ráda, když vás můžu vidět vždycky v neděli někoho na online kázání. Papa! Pane Bože, náš nebeský Otče, děkujeme ti, že nad námi bdíš a chráníš nás, posiluješ a dodáváš naději. Ty jsi náš život. Uvědomujeme si, jak jsme na tobě ve všem závislí. Bez tebe nemáme žádnou naději. Stále tě prosíme, smiluj se na celou zemi. Zastav tu pohromu. Uzdrav nakažené. Posiluj a chraň lékaře i všechny, kdo pracují s nakaženými, aby ten nápor dobře zvládli. Děkujeme za jejich službu. Potěšuj osamocené i ty, kdo už toho všeho mají až nad hlavu. Postarej se, prosíme, také o ty, kdo strádají. Posiluj nás a uschopni k tomu, abychom tu mohli být svědky a nositeli pokoje, tvé naděje, té dobré zprávy. Toužíme potom, abychom my i celý svět porozuměli tomu, jak nám nyní mluvíš, a vzali to opravdu vážně. Otevři, prosím, naši mysl pro tvé slovo, pro tebe samotného. Amen. Živý
budu číst ten vám všem tak dobře známý text z Janova evangelia z 3. kapitoly, verš 16. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něj věří, nezahynul, ale měl život věčný. Řekněte, jak pak se vám líbí váš život? Jak jste s ním spokojeni? Doufám, že také jako já nacházíte spoustu důvodů k vděčnosti a radosti. Vždyť ten svět, do kterého nás Bůh postavil a který pro nás stvořil, je tak nádherný, vidíte, že ano. Zvlášť tady u nás, po Šumaví. Je to radost moci se tu procházet a dívat se kolem sebe. Ale nejde zdaleka jen o přírodu a její krásy. Ještě mnohem důležitější jsou lidé a vztahy. Jak je skvělé, když člověk nemusí být sám, ale má kolem sebe blízké lidi, ty, se kterými si rozumí, o které se může opřít, lidi, kterým na nás záleží, i ty, kdo nás potřebují, především rodinu, přátele, bratry a sestry. Díky Bohu za ten veliký dar. A to si představte, že Bůh má pro nás připravené ještě něco lepšího, mnohem a nesrovnatelně lepšího. Věčný život v té nádheře a slávě Božího království. Jak jsme to tu četli? Bůh nás miluje natolik, že nám chce dát ještě něco mnohem lepšího a skvělejšího, než je tento pozemský život. Život nádherný, dokonalý, nebeský, boží. Dokonce kvůli tomu a právě proto obětoval za nás svého jediného milovaného syna. Jenomže jakkoliv dobrý a pěkný, spokojený život si tu žijeme, dobře víme a zakoušíme, že má i své stinné stránky. A vůbec přitom nemusíme myslet jen na všelijaká ta zvěrstva či nespravedlnosti, která se v tom našem ne zrovna dokonalém světě dějí, jako jsou například podvody, ožebračování chudých, násilí, agresivita, zneužívání moci, zneužívání dětí a tak dále. Je toho pořád víc než dost, vidíte. Základním problémem je, že ono to zlo není jenom kolem nás, v těch zkažených lidech, prostě v těch druhých, jiných, ale žel i v nás samotných. Však i my někdy dokážeme zranit a ublížit i těm, které máme rádi, zachovat se nepěkně sobecky. Snad nechtě, bez děky, ale přeci. A co hůř, někdy i víme, že to, co děláme, není tak úplně v pořádku, že to není dobré. A přece v tom pokračujeme dál. Nebo vám se to snad nestává? Bible mluví o tom, že nejenom ten náš svět, ve kterém žijeme, ale i my sami máme veliký a zcela zásadní problém. Jsme nakaženi zhoubnou infekcí. Infekcí mnohem horší, než je ta nejobávanější mutace covidu, totiž hříchem. Nedejme se mýlit tím, že se často zdá být docela malým, nepatrným, tak skoro neškodným. On se totiž umí velmi dobře přetvařovat a maskovat jako něco nejenom zcela nevinného, neškodného, ale někdy i dokonce přímo dobrého, v každém případě lákavého a žádoucího. Tváří se jako vonavý špek, ale ten háček uvnitř pečlivě skrývá. Působí podobně jako hnilobná bakterie, je tak drobonká, nepatrná, že si ji vlastně vůbec nemůžete všimnout. Víte, že existuje, to ano, ale vůbec nevíte, že už je tady, že jste nakaženi. A ona tam zatím skrytu už tiše a nenápadně pracuje. Množí se a množí, až postupně nakazí úplně všechno. A právě to se stalo jak tomu našemu světu, tak i nám samotným. Hřích nám pronikl hluboko pod kůži. Zaryl se až kamsi do naší DNA, do samé struktury naší osobnosti. Proč jinak si myslíte, že tu Ježíš mluví o zahynutí? Ono to není tak, že by nám Ježíš chtěl jenom tak nějak vylepšit život, posunout ho na vyšší úroveň, dát nám něco, co je sice dobré, pěkné, užitečné, ale ne nezbytné.
bez čeho bychom se mohli nakonec také i obejít. Kde pak? Hřích je mnohem, ale mnohem větší a horší nebezpečí, než si člověk uvědomuje. On nás nejenom ničí, ale docela i zabíjí. Když tu tedy Ježíš mluví o věčném životě, mluví vlastně o záchraně života, záchraně před zahynutím, mluví o spasení. Bůh nechce, aby nás ten hřích zničil, abychom kvůli němu zahynuli, právě naopak. Chce nám dát život. A to život jiný, věčný, mnohem lepší, než je ten náš současný, pozemský. Chce nám dát život nádherný a dokonalý, život plný života. Chci říci, spasení, záchrana, která k nám přichází v Pánu Ježíši Kristu, je něco nesmírně velikého a významově nabitého. Znamená jak záchranu a vysvobození z všelijakých našich starostí a strastí, třeba i nemocí, tak i záchranu od hříchu a vůbec moci zla. Záchranu od tíhy zákona, který by na nás chtěl žalovat a nakládat nám nesnesitelná břemena. Není to ovšem jenom úleva a záchrana od těch zlých věcí, osvobození od břemen, ale také záchrana pro něco nového, dobrého. Jak pro nový život s Kristem tady na zemi, život čistý, spravedlivý, v pravdě lásce. A potom, jak tu čteme, i život věčný. Ano, to je další zásadní rozměr božího spasení. Jsme spaseni nejenom pro nový život, ale i přímo pro život věčný. Pro život v božím či nebeském království. Jak poněkud zjednodušeně říkáme, život v nebi. To je ten důvod, proč nám Bůh dal, obětoval svého jediného a milovaného syna. Zamiloval si nás natolik, že nám dal to vůbec nejvzácnější a nejcennější, sám sebe. A to proto, abychom nemuseli zahynout, ale získali a měli život. Život neobyčejný, mimořádný. Život, který už nemůže nikdy nic zkazit a narušit, protože je to život věčný. Co je to vůbec za život? Co se jí míní? Přemýšleli jste o tom někdy? Vystihnout ho není nějak snadné. Ať už se o to pokoušíme jakkoliv, vždycky nakonec zjistíme, že ho vidíme a poznáváme vlastně jen docela malý kousek. Takovou neúplnou částečku. A celek ten nám uniká. Navíc i ten kousek se nám poněkud ztrácí v mlze, je takový nezřetelný, neuchopitelný. Zkrátka a dobře, ten věčný život je a zůstává pro nás věčným tajemstvím, o kterém můžeme jen tak trochu nesměle koktat. Proč? Protože je to něco, co se zcela vymyká jak naší zkušenosti, tak i představivosti. Apoštol Pavel to popisuje takto. Co oko nevidělo a ucho neslyšelo, co ani člověku na mysl nepřišlo, připravil Bůh těm, kdo ho milují. Je to zkrátka něco tak úchvatného a velikého, že proto nemáme slova ani představu. A každé přirovnání kulhá. Přesto však můžeme v Bibli najít určité náznaky či přísliby toho, co nás čeká a na co se můžeme těšit. Protože jsem rodilý kladeňák, nějakou dobu jsem pracoval v tehdy ještě fungujících ocelárnách. A tak jsem se běžně dostával k elektrické peci na nějakých 100 tun oceli. Tam se nasypala obrovská hromada starého železného šrotu. Bývala to všelijaká vetež. Samé nepotřebné haraburdí. Pak se to za nemalého rachotu a dýmu začalo všechno tavit. Ocel se za toho velikého žáru roztavila a na povrch vyplavala struska. Ta se potom stáhla, odplavila a vyvezla na haldu. To, co zůstalo, byla nová, dobře použitelná ocel. Býval to úchvatný pohled na tu masu tekutého zářícího železa. Věčný život je o něčem podobném. Je to také takové pročištění, spálení a odplavení všech těch nečistot a strusky našeho života. Tak, aby se z toho šrotu zrodilo něco nového, dobrého, dokonalého. To staré poničené zmizí a to, co zůstane, bude docela nový, naprosto ryzí život. Osvobozený od každičké stopy zla a temnoty.
oproštěný od všech pokušení. Zatímco zde s ním musíme ještě všelijak těžce zápasit a někdy mu i podléháme, tam s ním bude úplný definitivní konec. Tam už nebude nic nečistého či nějak narušeného, protože Pán nás pročistí a udělá z nás nové dokonalé lidi beze všech poskvrn a vrásek. Dále bezpečně víme, že tam už nebude žádná bolest nebo starost a trápeň, natož pak nářek, protože sám Bůh setře každou slzu z našich očí. Dokonale a úplně uzdraví jak naše tělo, tak i duši, celé nitro. Ostatně tam v Božím království budeme mít celá nové, naprosto dokonalé tělo. Celá jistě tam nebude nuda, protože Bible to popisuje jako hostinu či docela svatbu, na které bude vládnout veliká radost. Radost a štěstí, které nás zcela naplní a prostoupí. Také se nemusíme bát, že bychom se tam mezi ostatními ztratili, nebo tam snad dokonce dělali ostudu. Máme bezpečně přislíbeno místo u Pánova stolu, po jeho boku. A on sám nás potom bude obsluhovat. Chystá nám dokonce místo u sebe na svém trůnu, abychom tam spolu s ním královali. A to znamená, že nás nesmírně pozvedne a vyznamená. Dá nám novou, velikou hodnotu, slávu i čest, nebývalou důstojnost. Tam nebude nikdo odstrčený, opovržený chudák někde v koutě, ale přijímaný, milovaný, drahý a vzácný. Věčný život, to je především život s Bohem, s Kristem. Však to nebude jen jeho svatba, ale také naše. Staneme se skutečně a naplno jeho a on bude náš, tak jak potom Bůh vždycky od samého počátku toužil. Bude to dokonalé naplnění tohoto blízkého vztahu, upřímné lásky. Tam už budeme navždy s ním, tedy s tím, kdo si nás zamiloval natolik, že pro nás trpěl a umíral. Kdo pro nás a kvůli nám vydal sám sebe. Kdo s námi nikdy nestratil a nestrácí trpělivost. Ne, není a nemůže být žádná větší láska. A to dokonce ani ta mateřská. Není to snad vůbec to nejlepší na celém tom věčném životě, že budeme se svým dobrým, milujícím Pánem, Bohem a Spasitelem. Konečně nemůžeme opomenout, že tento život není jako ten náš přechodný, dočasný, včeličím slimitovaný. Kde pak je věčný, stálý, trvalý. To znamená, že ho nikdy nic nijak nenaruší a nepokazí. Nemůžeme o něj přijít. I tady zažíváme chvíle radosti a štěstí, díky Bohu za to. Nicméně jsou to pořád jenom chvíle. Ovšem tam to bude nejenom úplné, dokonalé, ničím neskalené, ale také i trvalé, stále. Tak co tomu věčnému životu říkáte? Zbíhají se vám už sliny, chtěli byste ho okusit? Já rozhodně ano. Jenom se obávám, že ho nedokážu vystihnout ani zdaleka tak, jak by zasloužil. Chtěl bych umět vás pořádně navnadit, probudit ve vás tu neutuchající touhu a nadšení. Protože on ten věčný život skutečně stojí za to. Jistě, že i ten náš současný pozemský život má svou nemalou hodnotu, význam. Díky za něj je třeba si ho vážit a také užívat. Neutíkat před ním kam si do snu. Nicméně s tím, co nám tu Bůh nabízí, co má pro nás připraveno, to se nedá vůbec srovnat. Vedle toho věčného života je ten náš současný jen jakýsi slabý, už párkrát vyluhovaný pytlík čaje, pouhý stín či karikatura. Bible nás ujišťuje o tom, že zde na zemi vlastně ani nemáme trvalý domov. Jsme tu spíš jen tak jako na návštěvě či na přechodném pobytu, jako příchozí a hosté. Počítejme s tím, že stan našeho pozemského přebývání a putování bude jednou stažen. A pak nás čeká ne temnota hrobu, ale příbytek od Boha, věčný dům v nebesích. Jak nám to pověděl už i Pán Ježíš. Odcházím
abych vám tam připravil místo. Ano, teprve tam, to je ten náš pravý, trvalý domov. To je také náš hlavní, prvořadý cíl a touha. Nežít jen tady a teď, jen těmi svými pozemskými radostmi a starostmi. Ale hledat na prvním místě Boží království. Upínat se, směřovat k tomu, co je nad námi. Hledat ho, toužit po něm. Dělat všechno proto, abychom ho získali a nestratili. Poslyšte, Bůh si nás zamiloval až natolik, že kvůli nám obětoval svého jediného milovaného syna. Abychom skrze něj měli život. Věčný život v jeho království. Proto Kristus umíral na kříži. Přišel nás spasit, zachránit pro věčný život. Může být tedy něco většího, důležitějšího, naléhavějšího? To je ta výzva, která je nyní před námi. Nežijte jen tady a teď, pro své pozemské starosti a radosti. Zvedněte hlavu. Leďte k cíli, k smyslu našeho pozemského života. Žijte pro Boží království, pro věčnost. K němu všechno směřujte, myslete na něj. Všechno mu podřiďte, protože to je náš cíl, náš pravý a tak skvělý domov. Toto jsem chtěl zejména povědět. Nejprve. Bůh si nás zamiloval až tak, že za nás dal svého jediného syna. A to kvůli tomu, abychom měli život věčný. To druhé. Abychom měli život čistý, osvobozený od každíčké stopy zla, uzdravený život v radosti a plnosti v novém dokonalém těle. Život, který nám dává zcela mimořádnou moc, hodnotu, čest i slávu. Život s tím, kdo nás tak neskonale miluje. Život, o který nás už nikdo a nic nikdy nepřipraví. A za třetí, nic, vůbec nic není a nemůže být většího, lepšího, důležitějšího. Proto tedy nežijme jen tady a teď, ale s touto nadějí, s myslí upřenou k té slavné věčnosti. Amen. Just
Pane Ježíši Kriste, jak pak bychom ti neměli neustále znovu a znovu děkovat, chválit tvé svaté jméno? Vždyť ty si kvůli nám opustil úplně všechno. Nechal se ponížit, poplivat, stýrat. Když si sám na sebe vzal všechny naše bolesti, nemoci i hříchy, celou naši vinu, špínu a temnotu světa. Když si pod tou drtivou tíhou umíral sám a opuštěn. Tvoje láska k nám je opravdu úžasná, bezmezná. Děkujeme ti za tvou oběť, za to, že jsi nás tak zachránil před zahynutím. Že jsi nás zachránil pro život, jak pro ten nový život zde na zemi s tebou, tak i pro věčný život v záři tvé moci a slávy. Děkujeme ti za tu nádhernou a živoucí naději. Naději, kterou se smíme těšit navzdory všem zkouškám a trápením života. Děkujeme ti za to, že se můžeme těšit na nový domov, který nám tam u sebe chystáš. Krásný, dokonalý. Pozvedej, prosím, naši hlavu i mysl, abychom to nestráceli ze zřetele. Abychom nikdy nezapomínali na to, co je a jaký je náš cíl. Amen. Jak úžasná musí ta láska být, co přišla k nám. O vše se rozdělit, dát novou vláhu poušti spálené, přiblížit nám nebe tak vzdálené. Svou slávy říš opustil kvůli nám, nemusel si jít a přece chtěl si sám. Tvář přátelskou si nikde neviděl, když proklínán si k popravišti šel. Tam místo nás život si položil, vrátil se zas, abys ho rozmnožil. Vím, abych já mohl věčný život žít, musel můj Pán tou cestou kříže jít. Poslyšte prosím vyslání a požehnání. Protože jste byli vzkříšeni s Kristem, hledejte to, co je nad vámi, kde Kristus sedí na pravici Boží. K tomu směřujte a ne k pozemským věcem. Bůh naděje nech vás naplní veškerou radostí
a pokojem ve víře, aby se rozhojnila vaše naděje mocí Ducha Svatého. Amen.